Toto je pravdivé a skutečné vyobrazení krvavého střetnutí proběhlého v nových časech ve jménu jeho císařského veličenstva skrze její bavorskou knížecí milost, který přispěchal s českou armádou. Také to, co se událo a přihodilo od 28. měsíce října nového kalendáře ke konci probíhajícího roku 1620. Kvůli zemským nepokojům v království českém, které se nahromadily ze dne na den, jeho milost římský císař, náš nejmilostivější pán, byl tímto přinucen jmenovat jeho knížecí jasnost vévodu Maximiliána Bavorského komisařem ke sklidnění a potlačení nepokojů. Z Horních Rakous se jeho knížecí jasnost otočila do Čech a spojila s vojskem jeho císařské milosti, vedeného hrabětem Bukvojem. Tam se zmocnili několika míst a poté 28. měsíce října se s celou armádou posunuli k Rakovníku s cílem získat další cestu na Prahu. Zatím se ale české stavy také přesunuly a začaly před městem harcovat, což jeho knížecí jasnost také učinila. Na podzim roku 1620 tady proběhly vlastně 10denní boje mezi spojeným ligisticko-císařským vojskem a vojskem královským. Mužstva se střetla vlastně v nejbližších vesnicích, na nejbližších katastrech v okolí Rakovníka, zejména na katastru tedy Senomat, Olešné, Příčiny a samotného Rakovníka na návrší Bendovce. Paní, dorazil jsem sem mezi 2. a 3. Nepřítel měl v úmyslu zde nocovati, ale my jsme ho předešli. Jeho ležení je zcela blízko. Viděl jsem dnes velmi krásnou a prudkou bitku, no nastavší noc zkrátila toto rozptýlení. Z našich tam nezůstal nikdo, kromě jednoho jezdce a jednoho raněného. Nevíme však, kolik nepřátel tam zůstalo. Doufám, že zítra budeme bez rozptýlení. Friedrich Falcký jsem přijel vlastně zkontrolovat stav, prohlídnout si vlastně pozice nepřítele a byl přítomen několik dní vlastně tady těch bojů a byl přítomen teda zejména uvnitř Rakovníka, uvnitř města. Chtěl bych býti za nocí u vás, neboť je zde citelná zima. Doufám, že brzo budu mít to potěšení i ve dne. Prozatím považujte mě až do hrobu paní za svého nejvěrnějšího a nejoddanějšího sluhu, Friedricha. My se teď nacházíme v poměrně zajímavé lokalitě, protože vidíme mohutný val, který byl vybudován královským vojskem hned v prvních dnech vlastně bojů. Už začíná u kostelíka svatého Jilí a táhne se severním směrem až na návrší Bendovky, v podstatě vede až na samotné návrší a to byla výhodná pozice pro obranu a právě proto v podstatě nebyli královští odtud vytlačeni za celou dobu boju. Čechové zdržovali se v šancích, mezitím šermiclujíce s druhou stranou anebo na sebe střelbu pouštějíce, ale na větším díle a beze škody a zkrácení velikého. Obě vojska zašancovala se velmi pevně a zvláště královští. Byť by armáda nepřátelská ležela proti těm šancům 1 rok a den, nic by jim uškoditi nemohla. Stojíme na lokalitě zvané Kokrdov, která je známá už velmi dlouho a je velmi často spojována právě s bitvou o Rakovník v roce 1620, která předcházela známé tragické bitvě na Bílé hoře. Stojíme zhruba uprostřed téměř čtvercového areálu. Délka jednotlivých stran se pohybuje od 30 do asi 35 metrů. Je to celé opevněno valem a příkopem, to je naprosto evidentní. A interpretace tohoto místa se různí. Někteří autoři se přiklánějí k tomu, že by to mělo být pozůstatek náboženského objektu z doby laténské, to znamená z doby vlády Keltů. Jiní se přiklánějí k tomu, že by to mohlo být středověkého původu
A to, co nás bude zajímat nejvíce, to je interpretace v tom smyslu, že toto je výrazné opevnění, které souvisí s dobýváním rakovníku. Především, jestliže víme, že přímo před námi je rakovník vzdálený vzdušnou čarou asi 3 kilometry, pak bychom si měli připomenout, jaký byl dostřel tehdejších palných zbraní. Víme, že děla dostřelila zhruba do vzdálenosti kolem 800 metrů, čili zdaleka ne k rakovníku, a že co se mušket týče a pistolí týče, dalších velmi rozšířených zbraní, tak existoval příkaz, že na nepřítele, blížícího se nepřítele, má mušketýr střílet teprve v tom okamžiku, kdy uvidí bělmo jeho očí. To znamená v žádném případě na vzdálenost 3 kilometrů, ale pouze na relativně malou vzdálenost. 30. října položili se císařští i bavorští blíže o půl míle k rakovníku. A jak tam přitáhli, nalezli královské v plném šlachtordnuňku spořádané. Proti nim srazili pěchotu obojí dohromady, rejtarstvu pak poručeno, aby šermiclovalo s nepřítelem. Ač zdálo se, že královští nutkali se k bitvě polní, druhá strana nechtěla k tomu svoliti žádnou měrou. Vzhledem k velikosti tohoto objektu si troufám říct, že by to mohl být opevněný bod pro řádově několik set vojáků, odhadem tak 300-400. Je zcela evidentní, že toto místo nemohlo sloužit k tomu, aby odsud byl veden přímý útok na rakovník, který je příliš daleko vzdálen. Žádná palná zbraň v té době nedokázala dostřelit účinně tak daleko. Naopak toto místo se nám jeví jako opěrný bod, ze kterého by případně mohl vycházet útok, ale útok vedený jízdou, případně pěším vojskem, ale v žádném případě tělostřelbou, a spíše než místo, které by sloužilo k útoku, se tento objekt jeví jako obranný objekt. To znamená, jestliže císařská armáda z tohoto prostoru vytlačila armádu stavovskou, tak se právem obávala, a ostatně písemné prameny o tom svědčí, že by mohlo dojít k protiútoku stavovské armády. Dokonce z písemných pramenů víme, že bylo cílem Bukvoje vylákat stavovské nebo vyprovokovat stavovské k protiútoku. Podrž, to není tady ještě nějaká jiná? Z našich průzkumů na přelomu března a dubna 2010 v podstatě vyplynulo, že ty objekty jsou v tom Olešenském Polesí, ale i ty ostatní dva tady za kostelem svatého Jilí a na Šibenčním vrchu poměrně dobře v lesním porostu zachovány, a to přes značnou lesní těžbu i další neadekvátní zásahy. Ty objekty v podstatě především jsme je teda fotograficky zdokumentovali, pak jsme je zaměřovali GPS systémem a chystáme i geodetické zaměření. Kromě toho jsme využili i průzkum formou letecké prospekce, který právě přinesl další stopy v paměti krajiny, dá se říct, v podobě toho velkého obloukovitého valu v Olešenském Polesí. Paní, právě jsem dostal 2 vaše drahé listy. Přiznám se, že velmi mne zarmoutili, neboť vidím, že se nemůžete nijak rozhodnouti. Věřte, že bych vás nenechal odjet z Prahy, kdyby to nebylo nutno, neboť mám vás raději tam než jinde. Kdybych nepečoval více o vás, než vy sama o sebe, mohla byste upadnout v nebezpečí, jehož by všichni litovali. Pán z Donína právě zemřel. Velmi ho lituji. Budu v životě i ve smrti, paní, váš nejvěrnější a nejoddanější sluha, Fridrich. K příkladu to funguje na umělej zub.
jako jediná možnost získání nějakého datovacího archeologického materiálu se ukázalo odborné ohledání detektory kovů. Proto v podstatě byli přizváni kolegové ze Středočeského muzea v Roztokách u Prahy, kteří jsou jednak vybaveni potřebným vybavením a jednak mají zkušenosti s tímto průzkumem, protože v případě polních ležení nemůžeme očekávat nálezy běžného života, jako jsou keramické zlomky, nádopale, kovové součásti zbraní, výzbroje a tak dále. Císařští dostali jedné kornety zlatohlavové, kterouž měli za praporec kompanie knížete z Anhaltu. Nejvyšší bavorský Grac svou vlastní rukou zastřelil Fenricha, kterýž kornetu nesl, i koně pod ním, a to ranou jednou, že i rejtar, i kůň padli a umřeli zároveň. V té šarvátce zahynul Teodor z Donína, nejvyšší lajtnant nad jízdou hraběte z Holachu, byv skrze hrdlo prostřelen a měv nohu z kusu ustřelenou. Mnohé jiné osoby tu od granátů a střelby zhynuly. Na straně císařské trpělo drahně soldátů neapolitánských a jeden jejich hejtman, Aquaviva příjmením. No tohle je koule do falconetu, to je moc hezký. Jo. No. Že je taková malá? Jakou to mělo ráži, jak to bylo Tuhle tu, no tak ono dělostřelectvo vůbec, že jo, ono toho moc nebylo. Ty soupisy, co máme z té valštinské doby, protože Valštin byl hrozný byrokrat, tak si všechno psal. Takže každý rok se psal armádu, což je bezvadný, a se psal ještě k tomu, co patřili ty řemeslné sbory, mezi který patřili dělostřelci. Tak těch kanonů v roce 1630 měl asi 35. Nalezaly se zde velmi zajímavé věci, které nám dokumentují, že šlo o plně vybavená vojska. Už asi nerozpleteme například to, nakolik používali kořistní zbraně těch druhých a podobně, protože bychom museli mít všechny nálezy z těch jednotlivých postavení. Asi by ta situace vypadala jinak, kdyby došlo k objevu těchto zemních prací nebo obléhacích prací až v současné době a celé by se to odehrávalo pod vedením archeologů, kdyby ty nálezy byly zamířovány pomocí GPS nebo totálních stanic, byly by vyhodnocovány prostorové vztahy i těch střel, ať už použitých kulí, anebo jenom utroušených kulí, vlastně bychom dokázali vymapovat, kde chodili ty vojáci a podobně. Tohle je taky nádherný. Tohle může být klidně i ze zámkové desky, z Kolečkového zámku. To byly figurálně. No, to jsou nádherné věci, no. To jsou sochařský díla, ty zámky. Naše informace z hlediska archeologie k těmto lokalitám jsou minimální, takže je velké štěstí, že se pohybujeme v období, které už je historicky poměrně dobře zpracované a není skoupé na napsané zprávy, takže víme, kde jaká vojska kudy prošla, kde se usadila, kde vybudovali nějaké obléhací tábory. Bohužel o tom každodenním životě těch vojáků, o tom, co nosili sebou po kapsách, víme minimálně a zřejmě díky tomu, že jsme tady až v druhém sledu, se toho dozvíme pouze málo. Tohle to by mě zajímalo. No to je kování z flinty. To je v podstatě zámková deska, jo. Detektorový průzkum na těchto polohách v podstatě přinesl převážně střely ze zbraní, ale my musíme říct, že ten materiál je velmi různorodý. My tam samozřejmě nenacházíme jenom střely a další věci z 30leté války, ale právě, že jsou tam i současné věci, které můžeme zařadit i do druhé světové války, takže ta výpověď je taková dost různorodá. Přesto ten soubor toho materiálu z detektorového průzkumu jednoznačně hovoří o tom, že tyto objekty můžeme ztotožnit s touto událostí, protože jednak o tom hovoří archivní prameny, že to byly strategické polohy, a jednak nám to dokládají nálezy tohoto stáří. Nádherný je ten soubor těch kulek, jo. Ten je jako tolik kulek pohromadě jsem z jednoho místa ještě neviděl. Je vidět, že se tady doopravdy, že to nebyly. Oni jsou tady další a další. No za těch 10 dnů toho stihli dost vystřílet, že jo.
archivní materiály, které jsou uloženy v okresním archivu v Rakovníku z roku 1620, nejsou zase tak dobře dochované pro město. Ono to krásně ukazuje na tu situaci, že vlastně na podzim 1620 v té inkriminované době, kdy se dochovalo skutečně nejméně pramenů nebo nejméně zápisů, vlastně ta městská kancelář neúřadovala a že vlastně město bylo uzavřeno a čekalo, jak ta bitva dopadne. To jsou vlastně koncepty běžné korespondence, které město odesílalo jiným městům nebo okolní šlechtě a vlastně ty koncepty si zapisovali do městské knihy pro další úřední jednání. Z roku 1620 se nám dochovaly bohužel z května až července, z toho podzimu nikoli. Ale krásně je tu vidět, jak město komunikovalo s ostatními městy a vlastně získávalo přesné informace o vojenské situaci a o té situaci a o tom stavu, vlastně, kde se nachází ta vojska, že táhnou od Plzně směrem na Prahu, na Rakovník a stavouští, že táhnou od Rokycan vlastně směrem přes Únhošť a zase jim vlastně nadbíhají od Prahy a tak. Takže Rakovník přesně věděl vlastně, co se bude dít a věděl, že se to převalí přes Rakovník a že se něco semele. Takže prostě přestali úřadovat, zavřeli kancelář a proto vlastně i ty zápisy se nám z té doby nedochovaly. Jsme stále velmi blízko nepřítele. Včera mnoho střílel z děl, dnes je stále ještě ticho. Villarnon vám poví podrobnosti. Zcela blízko hraběte z Holachu ztratil dnes jeho hofmistr ranou z děla nohu. Zakrátko zemřel. Viděl jsem ho 1/4 před smrtí. Obdivoval jsem se jeho trpělivosti. Poznal mne ještě zcela dobře. Mezi zachycenými dopisy byl také list služebníka vévody Bavorského. Sděluje, že je velmi rád u svého pána, protože je málo kdy vpředu, nýbrž drží se vždy vzadu v bezpečí. Kostel svatého Jiljí na západním předměstí města byl v podstatě od začátku opevněným bodem královského vojska, ale byl obsazen pouze 30 mušketýry. Ligistické vojsko Maxmiliána Bavorského 1. listopadu 1620 ten kostel dobylo, protože jim na pomoc nepřišla vůbec žádná pěchota, která byla usazena poměrně nedaleko, už v prostoru kasáren blízkých. Takže ten kostel v podstatě dobylo ligistické vojsko poměrně snadno a stal se jejich opevněným bodem, ze kterého potom ostřelovali nedaleké město, do kterého je to asi 2,5 kilometru. Byla snesena střecha, kostel byl vyruinován a byl zasypán zeminou. Ještě tu máme takovou pěknou záležitost jednu z roku 1631. Je to zase koncept žádosti města Rakovníka k pražskému arcibiskupu Arnoštu Harachovi, kdy ho žádá o povolení almužny, ze které by se obnovil kostelík svatého Jilí u Rakovníka, který byl v centru toho dění a v centru vlastně těch bojů v roce 1620. A v té žádosti se píše, jak ten kostelík byl zničen a že by chtěli tu almužnu, ze které by se ten kostelík znova vyzdvihl, obnovil, postavil a tak. Vysoce osvícený kníže a pane nám milostivý. Roku 1620 armáda vojanská jeho milosti císařské, krále a pána nás všech nejmilostivějšího k městu Rakovníku přitáhla, majíce své hlavní ležení v poli, a to v místech okolo kostelíka založení svatého Jiljí, nedaleko od města zůstávajícím. Kostelík příčinou soldátů k dokonalému vyplundrování a zkáze přišel, k tomu 2 zvony od zběři vojenské pobrané a táž církvička pustá, až posavat zůstává. Máme tady ještě jeden právě případ konkrétní z té doby někdy ze 6. 7. listopadu 1620 rakovnického obyvatele Pavla Nejedlého, který se nacházel v té době ve Slaném se svým vozem a se 2 valachy. A rakovnická měšťanka Dorota Tyčková ho žádala, aby odvez ze Slaného do Rakovníka. On nechtěl, protože se samozřejmě šířily zvěsti, že v té době vojska táhnou od Rakovníka na Prahu. A ona ho přemluvila, řekla mu, že se zaručí, pokud se něco stane, a že mu zaplatí případné škody. No samozřejmě vyrazili směrem na Rakovník, ale byli chyceni císařskými rejtary a samozřejmě 2 valaši i vůz byl milému Nejedlému pobrán a Nejedlý byl oblečen do zbroje a byl posazen na koně a musel z vojsky táhnout směrem na Bílou horu. My nevíme, jestli na tu Bílou horu dotáhl, nebo jestli se mu nakonec podařilo utéct z té situace. Byla to běžná
situace, kdy prostě se sbírali vlastně místní obyvatelé, takže nevím, jestli se té bitvy účastnil. Nicméně po roce u rakovníka, v rakovnické městské kanceláři žaloval tu Dorotu Tyčkovou, aby mu nahradila tu ztrátu toho vozu a těch 2 koní. A když jsme zpátečně od Tuchlovské silnice k Strašicímu Jeti chtěli, tu jsme právě v ruce rejtarstvu jeho milosti císařské přijeli. A tu netolikomně i panu Pavlovi Šulerovi, měšťanínu Nového Města Strašecího, voz se vším i mě můj se 2 valachy vzali. Na jinej kůň jízdnej mě posadili a do zbroje oblékli a mě za jinými rejtary hnali. Paní, píši vám ve spěchu, abych vám poděkoval za vaše listy a abych vám oznámil, že díky Bohu jsem ještě zcela zdrav. Vévoda Výmarský, přibyl jsem včera večer. Nepřítel nám včera nadělal velmi málo škod, ačkoliv bylo házeno mnoho střel. Vévoda Výmarský mi řekl, že město Praha bylo shledáno velmi dobře opevněným. Žádají, abyste tam zůstala, nicméně nechtějí nic podniknout, abyste mohla zůstat i tam bezpečně. To mne mrzí. Líbám vás v duchu milionkráte, musím již končiti, paní. Váš nejvěrnější a nejoddanější sluha Fridrich. Bitva probíhala vlastně formou několikadenních, dá se říci, šarvátek. Nedošlo vlastně k velké otevřené bitvě a šlo teda zejména o posilování pozic mezi tedy oběmi armádami. Zima se blížila rychle a také vlastně na straně císařských byl nedostatek tedy proviantu, proto taktikou královských bylo nechat protější stranu vyčerpat, vyhladovět. Armáda česká ležela v tak velkém forteli u Rakovníka, že nebylo možné, aby strana druhá ji k potkání hlavnímu donutila. Uznali to bavorští i císařští, aby se v tom revíru okolo Rakovníka s lidem svým dálej bezprostředně nezdržovali, času, lidu i nákladu darmo nemařili. Zvláště když zima se jim valila mocně na hrdlo a pro zlost cest nebylo by potom možné střelbu velikou i vozy spížní preč odvésti. Pročež, aby pohledali sobě někde jinde místa příhodnějšího, do něhož by nepřítele svého vyvábiti mohli. Stavovská armáda tady vystupovala jako armáda, nicméně vlastně v posledních dnech před samotnou bitvou na Bílé hoře se snažila vlastně velice rychle dohnat císařské vojsko, předehnat je, a takže sami na Bílé hoře vlastně skončili vyčerpaní. Štvanice děs nahání teď liškám českým. Skryty v norách peleší, jak jezevci norují. Brániti se chtěli, u Rakovníka silni sic. Zakrátko však v hvězdě je přešel všechen smích.